Dobrý den, já jsem Vojtěch Švárc, vedu farmu Chmel, kde jsme mimo jiné, že jsme farmáři, tak se taky zabýváme vývojem nových strojů, nebo úpravou těch starších. Tady za mnou třeba stojí jeden z prototypů, kdy jsme použili starou secí soupravu, starou striptil mašinu. Teď z toho děláme nový stroj pro 21. století, kdy sečka nám počítá semínka, dává nám to přímo v jednom přejezdu se striptilem a je to vlastně úplně nový, úplně jiný stroj. Pro čipování jsem se rozhodl proto, protože jsem koupil nový stroj, nový přípojný zařízení a mám momentálně peníze na nový traktor. A ten starý, co máme, tak jsme mu zvedli výkon, aby utáhnul nový zařízení. Pro Agroecopower jsem se rozhodl, to byla jasná volba, protože s nima spolupracuju v 15 let minimálně, možná díl. A vždycky jsem byl spokojený s jejich prací, nikdy jsme neměli problémy a vždycky to fungovalo na první dobrou. Že tadyhle ten náš starý traktor jsme mu přidali 50 koní a vlastně aniž bych koupil nový traktor, tak můžu tahat silnější stroje, větší stroje s většíma záběrama. A tenhle ten traktor ještě má hodně velkou životnost před sebou a byla by škoda ho měnit jenom kvůli tomu, že mu chybí 50 koní.